whether the world's greatest gnats or the world's greatest heroes, you're still only mortal. Vítám vás všechny u nové a poslední epizody z naší série Class Lore, ve které se podíváme na všechny možné klasy a neboli povolání ze hry World of Warcraft, za které můžete hrát a dokonce i nehrát a kompletně si popíšeme vše, co o nich víme. Dnes máme na tématu poslední a jediné nehratelné povolání ve hře World of Warcraft a tím bude Runemaster. Vzhledem k tomu, že tohle je poslední díl ze série Class Lore, chtěl bych upozornit, že můžete v blízké době možná už další epizodu očekávat díl, ve kterém si můžete zvolit novou celou sérii. A i přesto, že už mám nějaké návrhy na sérii, které dám do tohohle hlasování, můžete mi napsat do komentářů, co byste chtěli vidět a vyberu možná jedno nebo dvě nejlepší, které zde budou zahrnuty. Takže nyní už to nezdržujeme a pojďme se vrhnout na dnešní epizodu. Runemaster jako rasa společně s Necromanty a taktéž Death Knighty byly tři oddílné rasy, které chtěl původně Blizzard přidat do hry ještě během originálního stavu nebyly vanily, ale bohužel, jak asi víte, jediný Death Knight to nakonec dopracoval do hry o dvě expanze později. Runemastery teda zůstali pouhou myšlenkou a proto jediné, co z Runemasterů to dopracovalo do hry, byla právě jejich magie, která se jmenuje runová magie neboli Runic Magic. Dnes si ale vysvětlíme, jak tuhle magii používají inscribeři nebo mágové a nebo podobní. Pojďme se podívat vlastně na originální původ téhle rasy Runemasterů. Bylo to již kdysi dávno, kdy po celém Azerotu bylo takzvané Černé království a to se skládalo z prastarých bohů, kteří uvěznili takzvané Elemental Lordy neboli vůdce všech elementů, mezi níž patřil třeba Ragnaros, Neptulon, Alakir a nakonec Therazan. Tyhle stvoření zde ale nebyly navěky, když do hlavního sídla všech titánů se dostala zpráva o novém světě. Svět, v něhož nitru se nacházel tak mocný spící titán, že by dokázal porazit celý Pantheon samotný. A proto se okamžitě jeho bratře rozhodli, že mu pomůžou od téhle korupce a okamžitě zničí tyhle stvoření. Bohužel při přistání na téhle planetě byli potkáni s masivní defenzívou, jak ze strany prastarých bohů, tak ze strany elementů. A proto se rozhodli, že vytvoří svoji vlastní armádu, která bude právě bojovat proti elementům, zatímco oni se postarají o prastaré bohy. Vytvořili proto počátky prvních hras, které byly ze železa a kamene a nazývali se Erden. Někteří z těchto stvoření poté byli naučeni takzvané runové magii, anebo arkanické magii jako celé, od titána, který se jmenoval Norganon. A to byly vlastně počátky prvních runmasterů a taktéž začátku runové magie, která měla být později použita na to, aby porazili své mocné nepřátele a vyhnali je z téhle planety. Bohužel, když titáni opustili Kalimdor, jak se dříve jmenovala tahle planeta, a rasy, které zde zůstaly a byly zasaženy takzvaným prokletím masa neboli Curse of the Flesh, byli donuceni prostě přežít, žít si dál svůj vlastní život. A všechny tyhle originální rasy Erden, mezi které patřili třeba trpaslíci, gnomové, vrajkulové a ještě podobně jako byly třeba taureni, kteří neměli vůbec nic společného s titánem, ale taktéž poznali tuhle magii, ji postupně zapomněli a runová magie zůstala historií. Čas běžel a bylo to právě nedávno, když taureni opět objevili znova tuhle magii. Není sice známé, jak se jim to podařilo, ale prozatím řekněme, že prostě oprášili starou knihovnu. Hrstka taurenů se proto začala učit tuhle staronovou magii. Z jejíž pomocí by mohli vytvářet mocné obrazce, které naplní arkanickou magii a můžou sloužit třeba jako vynikající pastě pro své nepřátele. Nebo podobné, záleží jenom na využití. Což se ale dostalo brzo k uším trpaslíků, kteří patřili pod alianci a ti bez jakékoliv historické evidence anebo podobných věcí si žádali, aby jim vrátili jejich magii zpátky, dá se říct, a aby jich naučili. Přece, když se podíváme zpátky do historie, byli to trpaslíci, kterým tahle magie patřila a taureni si ji přece jenom postupem času přivlastnili. Bylo proto uspořádáno mírové jednání mezi taureny a taktéž trpaslíky pod vedením Janie Proudmoore, která se opravdu zajímala o tuhle magii a byla vlastně poslána z Kirin Toru na to, aby ji prohledala, aby přinesla jejich tajemství, dalo by se říct. Naštěstí i přesto, že taureni a trpaslíci se neměli zrovna nějak moc rádi, tohle jednání proběhlo hladce a trpaslíci společně s Janeou byli první alianční rasu, kteří se tohle naučili a Janea to poté převedla do Kirin Toru, ty to převedli mezi lidi a tak se to prostě rozšířilo. Bohužel mágové Kirin Toru nikdy neshledali techniky téhle magie užitečné a to je důvod, proč ji začali používat jako vedlejší magii a tím pádem nevznikli žádní runmástři. Na druhou stranu bylo to už dávno, kdy existovali dva runmástři, o kterých si něco málo řekneme až později. Nyní si pojďme říct něco málo o runové magii. Tohle je typ magie, ve které mák většinou využívá různých obrazců, které mu můžou nakreslit, anebo prostě vytvořit za pomocí kouzel, které poté nabijou arkanickou energii a podle toho, jak je ta runa nakreslená, bude mít různé efekty.
Tohle je ale bohužel všechno, co víme o runové magii, ale přece to nechám jenom takhle. Ve skutečnosti toho víme spoustu, ale opravdu spoustu o runové magii z takzvaného RPG neboli Roleplaying Gamebook, což byla série knih, která měla popisovat všechny možné aspekty World of Warcraftu, ale byla později prohlášena za neoficiální. Což je právě důvod, proč si to nebudeme říkat v téhle epizodě. Ale řekneme si aspoň něco málo, co si myslím, že je opravdu reálné a že by to mohlo být oficiální, ale jenom dávám takové menší varování, že tohle oficiální nemusí být. A v tom případě, kdyby došlo k alteraci nějakého lore v následujících expanzích a my se o tomhle dozvěděli více oficiálních věcí, neberte tohle prostě za dané. Takže pojďme na to. Jako první, co se řekneme o runové magii, jsou právě tyhle obrazce, které můžou vytvářet různí mágové a poté jich nabíjet různou arkanickou energií, což může mít odlišné výsledky, které záleží na tom, jak právě tuhle runu nakreslili. Mák většinou začíná se základní runou, která je závislá na určité síti ley linií, což jsou mocné proudy energie, někdy nazývané žily Azerotu mági, které proudí přes celý Azeroth a oni se právě na nich můžou napojit, aby získali jejich sílu. A každá ley linie slouží na pohánění určitých kouzel, jako je třeba ohnivá magie, mrazivá magie, arkanická magie a nebo podobné. Což znamená, že mák musí znát takzvanou síť a neboli znázornění za pomocí různých čar téhle ley linie, což vede k vytvoření runy, která je poté nabita arkanickou magií a právě podle toho, co nakreslili, to se stane. Možná na to stoupne v očekávání, že dostane mocný štít a nakonec exploduje do spousty maličkých kousků. Ale právě o tom runová magie je. A porozumění tvarům všech mocných ley linií je právě ta nejsložitější část na to, aby se někdo stal runmástrem a jednoduše mohl používat magii jako takovou. Následně, když určitá síla runmástra nebo taktéž mága roste, může přidávat další čáry a neboli spojení jiných ley linií, které jsou překřižovány po celém světě. A tím téhle runě dá nějaké další účinky, a nebo ji prostě může udělat silnější. Tohle bychom měli bohužel všechno, co se týče kreslení run, aspoň podle toho, co si myslím, že je oficiální, a proto se pojďme podívat na tři různé typy run, které můžou existovat. Jména těchto run jsou marky, glyfy a nakonec sigily. Jako první zde máme takzvané marky, které můžou být runy umístěné na různých živých bytostech, které můžou buď vylepšit jeho schopnosti, nějak mu ublížit, anebo prostě něco provést s jeho tělem. Asi nejoblíbenější a nejpoužívanější markou mágů by byla marka štítu, kterou může mák dát na sebe a vytvořit permanentní, i když slabý štít, který ho dokáže ochránit buď před psychickým, anebo magickým útokem. Následně zde máme runy, které se jmenují glyfy a jsou umístěny právě na neživé předměty. Tohle znamená, že určitý mák může dát část tvojí síly do určité marky, kterou poté může použít na později, anebo dát někomu jinému, který může profitovat z té síly, kterou dal právě na tenhle objekt. Tohle je taktéž technika, které využívá profese Inscription. Jako poslední zde máme takzvané sigily. A tohle je určitý typ runy, který funguje na aktivování a je většinou položený na zem a následně slouží jako past na aktivování, která může explodovat, zmrazit to, kdo na ní stoupne a nebo podobné. Tenhle typ runy je většinou 5 stop a neboli 1,5 metru velký a používá se většinou v boji rozsahem až 30 stop neboli 9 metrů, což je opravdu velký výbuch, když si vezmete. Bohužel tohle bychom měli téměř všechno, co se týče runové magie, jelikož zde máme ještě různé typy run, jako jsou třeba nakreslené runy, permanentní runy, spontánní runy a podobné. Ale spoustu informací, které jsem četl, nedávaly zrovna smysl a nemusely být už vůbec oficiální a proto si je zde nechci zmiňovat, jelikož si ani sám nemyslím, že jsou reálné. Nesmíme zapomínat, že všechno tohle bylo z RPG, které opravdu nerad probírám na tomhle kanále, jelikož není oficiální a vy chcete znát jenom to pravé lore. Takže proto si řekneme poslední věc a to je, jak můžete zničit nějakou takovou runu. No, ve skutečnosti je to mnohem složitější, než si můžete myslet, jelikož tyhle runy nemůžete zničit žádnými kouzly, protože jediné, co by tenhle obrazec dělal, je to, že by se vzal právě arkanickou magii z vašich kouzel a ještě by se sám posilnil. A tím pádem musíte použít nějaké fyzické věci. A i přesto, kdyby se vám podařilo poškodit tuhle runu, většinou je přizpůsobena na to, aby se mohla prostě znova opravit. A to vůbec nemluvíme o sigilech, jelikož ty by explodovaly, anebo prostě začaly fungovat hned, jak byste se jich dotkli. Bohužel jediná cesta, jak efektivně a bezpečně zničit runu, je za pomocí takzvaného dispelu, což je kouzlo, které může sloužit k negaci jak dobrých a taktéž špatných efektů na tom, kdo to povolá, a nebo na někom jiném. Bohužel to bychom měli úplně všechno, co se týče runové magie a vlastně run samotný, a proto si nyní říkáte,
Kde je sakra ten Runemaster? Bohužel o Runemasterovi si nemůžem téměř nic říct, jelikož se většinou jedná o určitého mága, který je prostě profesionál v používání run. A jeho hlavním zdrojem všech kouzel jsou právě runy. Takže to je tak všechno. Nyní se ale pojďme podívat na dva reprezentanty, mezi které patří Magnatar jménem Magnar Runebrand, což je stvoření, které žije na Azerotu již po tisíce let a nejspíš se někdy naučilo tuhle runovou magii buď od Taurenů, anebo podobných ras, jako byly třeba Erden anebo Vrykulové. Následně zde máme druhého reprezentanta, čímž je Vrykul, který se jmenuje Runemaster Molkane a vede obrovskou armádu Erden pod vedením samotného pána smrti Yogg-Sarona. Bohužel to bychom měli úplně všechno, co se týče runové magie, co se týče taktéž runmasterů. A proto bych chtěl dát menší poznámku o poslední stvoření, které se jmenují Dark Inscribers. Tohle jsou určitě mágové, kteří používají runovou magii, ale namísto toho, než aby vytvářeli obrazce, které dokážou dělat ohnivé, mrazivé, kouzla anebo podobné, tyhle obrazce mají temné síly nekromantů a taktéž voidu. Takže se prakticky jedná o temnější verzi Runemasterů. Bohužel tohle bychom měli všechno pro tuhle epizodu a taktéž pro celou sérii, takže nyní můžeme na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím...